Strupina se má dobře a Jimmy se stále cítí jako vítěz. Shopaholic Adele. Fashion Adele. Zdá se, že kontroverzní příběh kolem Shopaholic Adele, známé influencerky a jejího záhadného zmizení pod taktovkou youtubera Jimmyho stále drží veřejnost v napětí. V nejnovějším videu, které se rychle šíří po internetu, se objevily nové informace o tom, jak se situace vyvíjí. Zatímco Jimmy se stále považuje za vítěze, zdá se, že strupina, jak ji fanoušci přezdívají, se má dobře. Ale otázky zůstávají a napětí roste. Rodina na krku a neznámý osud psa. By mě zajímalo, kdo z rodiny má teď nevděčnou zákežnou na krku, píše jeden z komentujících, čímž poukazuje na nejistotu ohledně toho, kde se nyní Adela nachází a kdo se o ní stará. A co je ještě důležitější, kde je její pes? Mnozí si kladou otázku, zda jej stále nemá Jimmy Chell, který v minulosti převzal kontrolu nad jejím životem. Ztracená v každodennosti. Zatímco Adela se podle některých zpráv chodí koupat a užívá si letních radovánek, jiní se obávají o její mentální stav. Adela si chodí na koupaliště a kde má psa? Nemá ho ještě Jimmy? Zní další komentář, který poukazuje na to, jak rozdílně může působit její život na veřejnost a to, co se děje v zákulisí. Touha po normálnosti. Jiní fanoušci, jako Zuzanka, by rádi viděli další obsah od Adély, i kdyby jen ve formě howl videa. Já by som chcela další heu, Neskúsiš temu? Čakám na doručeně svojí prvej objednávky. Dlho jsem to ignorovala, ale ako mi vyskakovala reklama všade nonstop, už som se nemohla zastavit. Ačkoliv to může působit jako jednoduchá žádost, podtrhuje to touhu po normálnosti v době, kdy je všechno kolem šopaholic Edel tak zamotané. Výčitky a realita. Mnoho lidí se zamýšlí nad tím, jak si Adela svou situaci zkomplikovala. Být pako a zlá znamená mít svou hlavu. Kdyby koukala do budoucnosti, tak si ten život tak nepodělá. A brečí akorát, když nemá peníze. Zní další komentář, který odráží frustraci a nesouhlas s jejími rozhodnutími. Závěr. Příběh Šopaholic Edel stále rozděluje veřejnost. Jimmy se možná cítí jako vítěz, ale skutečný stav Adély zůstává zahalen tajemstvím. Lidé se stále ptají, kde je pravda a jak to celé skončí. Ať už si na to uděláte jakýkoliv názor, je jasné, že tento příběh ještě zdaleka nekončí. Celý článek a další podrobnosti najdete na webu. Odkaz hledejte v popisu videa.